rád bych vám představil jeden projekt, který vlastně ty končerstvě na ceny řešíme. Ten projekt se jmenuje, má zkrátku ECOAS, ekonomické aspekty sanace kontaminovaných místa Brownfieldů z pohledu veřejné zprávy. Takže doba řešení je od dubna 2024, respektive jsme začali trošku později, protože vlastně i ty schvalovací procesy někdy jsou trošku delší, než se podepíšou smlouvy a tak, k tomu se ještě dostanu. A ta smlouva končí stejně jako vlastně celý program prostředí pro život ke konci roku 2026. Projekt je zaměřený na vytvoření nástrojů a návrhu postupů a pokynů v problematice kontaminovaných míst. Um, je to vlastně o tom, že, a ten vaše teď možná teď nepřeskakuju úplně, cíle, cílem projektu je taky podpořit veřejnou zprávu, tak aby vlastně při tom rozhodování, když se teda nějaká sanace bude řešit, tak aby byly vlastně nějaký jakoby, přehledy sanačních technologií, nákladů a tak, aby se vlastně dokázala najít nějaká optimální váha mezi tím, co co dělat a, a za kolik, aby to bylo prostě efektivní. Protože samozřejmě vysanovat můžete úplně všechno, akorát je otázka, kolik to bude stát a jestli v takovou chvíli to ještě dává smysl nebo už je to vlastně nerealizovatelný. Právě proto teda vlastně t, tam ten výzkum bude založený na ekonomický a databázové analýze. Právě t, už jako těch sanací, které probíhaly historicky. Tam ještě je taková jako zajímavost, že v podstatě vlastně od revoluce, že kdy se, kdy se identifikovaly ty první sanační. Nebo traty z staré ekologické zátěže, tak, tak vznikl vlastně státní fond, a teď se si vlastně nepamatuju, jak se jmenoval, a to nevadí, který to měl financovat vlastně odstranění všech těch sanačních záležitostí. A ten fond národního majetku, jestli mi to jako naskočilo dobře, ten, ten název, který vlastně, když se, kdy se vlastně pořez, nebo když se někdo vlastně vstup, pořez kupoval tu, tu danou lokalitu, tak měl vlastně zajištění, stát to zajistí. Fond národního majetku v nějaké době skončil, převzalo to ministerstvo financí a tam se právě trošku rozevřely ty nůžky, kde vlastně financování řešilo, nebo celý ty zakázky na ty sanace řešilo ministerstvo financí, ale vlastně ta odbornost těch sanací a těch záležitostí se dělá jako právě spíše jako směrem na ministerstvu životního prostředí a ne úplně vždycky se to potkávalo. Vlastně i kdybychom teď zapátrali v historii, tak najdeme různý problematický sanace, které právě možná díky tomu, že, že tam ta, byla ta dvojkolejnost, tak jako, tak jako nastaly. Právě proto i vlastně tenhle ten projekt je mířený k tomu, aby jsme tyhle ty věci do budoucna nějakým způsobem vyřešili, protože vlastně i v rámci toho konference, tady dneska to zaznělo několikrát, že těch lokalit, které jsou pořád ještě jakoby nesanovaný, tak je strašně velký množství a zároveň neustále nový přibývají i s novýma kontaminantama. Už to není čistě jenom nějaký těžký kovy, ropný, ropný látky, ale prostě jako to, vlastně se nám to zhoršuje. Navíc i ty staré zátěže nebo staré uzavírané skládky způsobují dlouhodobě nějaké problémy, kdy vlastně, když se to třeba nějakým způsobem překrylo, tak nedošlo k úplné asanaci a může vlastně docházet k kontaminaci vod, spodních vod podobným, podobným záležitostem. Někdy pak je stačí třeba nějaká jako linová stavba, která vlastně v, tom, v té lokalitě něco provede a může způsobit vlastně do budoucna jakoby další problémy dalších kontaminací. Výsledky projektu teda slouží k posouzení stávající politiky, je to vlastně vyhodnocení toho, co, co bylo, kontaminace a vlastně navržení koncepce pro management řízení sanací. Uh, jak už jsem to zmiňoval, je to o tom hledání nějaké únosnosti. Prostě jako vždycky je potřeba najít prostě váhu mezi, mezi nákladama a, a, tím, a tím užitkem. A Samozřejmě by bylo nejkrásnější, kdyby se všechno podařilo zesanovat, ale to úplně nejde a mnohdy i nějaké jako částeční řešení, typu třeba milánských stěn, co se dělalo u velkých chemických podniků nebo něčeho podobného, dává smysl. Možná, že by se tam dalo jako mluvit o tom, že někdy Někdy i je otázka, jestli nějakou lokalitu sanovat, když tam vyroste nějaký další, třeba barák, chemické fabriky. A vlastně jako, eh, potenciál nějaký, jako, nějakého problému k šíření kontaminace eh, úplně nemusí být jako, na pořadu dne, ale přesto jako, některé věci se sanovaly nebo sanují. Eh, projekt taky poskytne podklady pro rozšíření databáze SECM. Je to o tom, že vlastně eh, s, s tady, eh, s, ty kontaminované místa jsou, jsou zadané v databázi, ale jak už jsem říkal, rozšířuje se to potřebovali bychom i s kolegy z ministerstva životního prostředí, aby byl vytvořený nějaký další proces, ideálně legislativní, který by vlastně dokázal dotlačit vlastně evidenci těch nových míst do toho, aby se to do té databáze dostalo. Protože v současné chvíli to máme jakoby zastavený, uzavřený, proběhl i na jako inventarizace kontaminovaných míst, ale je potřeba to vlastně jako držet dál při životě, a při všech těch věcech, které tady v životním prostředí zaznívají typu Green Deal a odstraňování CO2, tak ty kosty kontaminace, tak ta normální kontaminace jiných, jiných, jiných látek než jenom CO2, tak jsou tak jako hodně někde schovaný v rohu. A jako oni možná nejsou aktuálně ten největší problém, ale, ale je to o tom, že vlastně jako do budoucna problém budou a když vyřešíme CO2, tak pořád máme ještě spoustu dalších problémů, které jsou, etologické. prostě jako, ne, nemůžeme fungovat, aniž bychom nějakou, nějakou škodu na životním prostředí nedělali. Tak to prostě jako je. Tak v rámci toho projektu máme tři partnerské instituce. Hlavním řešitelem je Česká informační agentura životního prostředí. Jako spoluřešitele máme Fakultu hornicko-biologickou, Vysokou školu Báňskou technické univerzity Ostrava a potom společnost AQD Envitest s RO. Ten projekt je vlastně rozdělen do čtyř tematických oblastí. Pátou je klasicky v řízení projektu, protože všechny projekty, a teď to není vůbec nic proti tačru, ale vyžadují poměrně složitou administrativu a hlídání a reportování, tak proto vlastně u všech těch projektů vznikají balíčky managementu. Nicméně teda ten, ten první je ekonomická analýza oceňování veřejných statků, a nakládání na sanace, já tady si, to takhle čtu a trošku na to už vidím, ale a rozhodování o nákladech. Druhý je podklady pro vyhledávání, publikování parametrů sanací kontaminovaných míst a rozhodování o nákladech. Třetí předběžný průzkum, audit neproskoumaných lokalit, provádění základních nových srovnávacích kritérií a aktualizace. A, a, ten čtvrtý hlavní je to v státní politiky, koncepce redukce kontaminací, kontaminační zátěže a prezentace aktualizací já se k tomu ještě potom dostanu ve výstupech, který mám tady na tom dalším slajdu, abyste věděli, že ten projekt má poměrně velký pemzum výstupů, kde většinou to jsou buď certifikované metodiky nebo články a jedna specializovaná mapa. Takže ten jeden z těch prvních výstupů je aktualizace metodického pokynu Ministerstva životního prostředí pro analýzu rizik kontaminovaného území. Ten, ten už vlastně bude v příštím roce. Potom nákladové parametry senací pro nástroj, modul pro rozhodování, to má vlastně termín září 2025, typologie sanačních metod pro použití v relevantních databázích, potom teda mapy s odborným obsahem prezentující územní distribuci nákladů na sanaci a scénáře snižování kontaminační zátěže. Potom návrh nových srovnávacích kritérií pro posuzování koncentrací škodlivin v zeminách, podzimních vodách a půdním vzduchu to je další certifikovaná metodika. Potom návrh aktualizace metodického pokynu pro průzkum kontaminovaného území s návrhem nového oddílu pro předběžný průzkum. Je to vlastně o tom, aby se právě vytvořený ty procesy pro to, pro to, zapojování těch nových, nových zátěží potom vyhodnocení politiky státu v oblasti kontaminační zátěže. A poslední část těch, těch, těch výstupů jsou koncepce pro management a senaci kontaminovaných místa a brownfieldů, v České republice a uspořádání odborné konference na téma ekonomické databázové analýzy problematiky odstraňování kontaminace Bramfieldů a starých ekologických zátěží. Takže je to další konference, kterou v roce 2026 budeme pořádat a pevně doufám, že se s některými z vás na té konferenci potkáme. A samozřejmě jako každý projekt bude zakončený souhrnou výzkumnou zprávou, která, by, která míří na prosinec roku 2026 ke konci právě projektu. Tady jenom takový schéma toho rozdělení řešení projektu. Červená čára je vlastně ten začátek od června, kde teda vlastně jako to, to, reální řešení začalo. Není to nějaký zásadní problém, těch pár měsíců se, se podaří určitě dohnat. Ještě vám představím řešitelský tým, já jsem u něj jako vedoucí. Hlavním mozkem tohoto projektu je doktor Suchánek, který je náš hlavní Uh, specialista na kontaminace, sanace a, a s, s ekologické zátěže, takže vítám, nebo tady ho ještě zdravím, tady od spoda, nahoru do, do horních řád. Potom vlastně projektovou manažerkou za ceny Radka Kolingerová a, a doktor Prášek, který je koordinátorem ne domácího úkolu, ale dílčího úkolu uh, návrh koncepce pro managementu a sanaci kontaminovaných míst. Uh, řešitelský tým Vysoké školy Báňské, profesor Nečas, pan Zubíček, Vaněk a paní Kodymová. A v AQD máme paní Šurmanovou, pana Zárubu, Tilčera. A teď se mi tady přimíchal pan doktor Suchánek, to se omlouvám, to byla jenom chyba. Pracuje pro nás, ne pro AQD, jenom mi test. Já jsem tu prezentaci tady dělal, ráno jsem ji trošku dodělával a omlouvám se, podařil se mi tam zadat pár chyb. už budu pomalu končit, ale ukážu vám nějaké věci, které ještě, jako už máme takové ty prvotní výstupy. Jeden z nich je návrh typologie a katalogoze sanačních metod. Tady vlastně vidíte zdroje, které kolegové použili. Tady už potom jako nějaká nutná verze, jak ta klasifikace vypadá, kdy teda vlastně pro jednotlivé skupiny těch sanačních technologií jsou vlastně přiřazované ty jednotlivé činnosti. Takže tam můžete vidět například fyzikální sanační technologie, biologické sanační technologie, chemické sanační technologie a podobně. Uh, jo, postupně to s, s kolegy z ministerstva konzultujeme, uh, fungujeme tak, že děláme nějaký řídící výbory, vyměňujeme si ty zkušenosti, názory, tak aby vlastně jsme se dostali do toho, uh, že ty výstupy, které se z toho projektu udělají, tak budou použitelný. Jo, je, to, je, to, strašně důležité. jak jsem říkal, sanace jsou popelkou, tak bychom je rádi pomohli rozvíjet. My jsme se s kolegou Čermákem o tom před chvílí povídali na chodbě, tak to tady rovnou použiju. <laughs> Vzniká taky terminologický slovník, tak podobně jako prvotní náhled vidíte tady. Jako spousta věcí v životním prostředí je potřeba i vlastně utesat pojmy a názvosloví, sloví, protože kolikrát jedna činnost má spoustu názvů. Když se podíváme jenom třeba, jak je definovaná provozovna, v různých zákonech v životním prostředí od ovzduší přes odpady, tak se vlastně k tomu nikdy moc nedoberete. A když byste to chtěli jako nějakým způsobem jednoduše jako srovnávat v rámci nebo napříč systémama, i třeba který provozuje ceny, tak je to jako docela velký oříšek. A takže, takže, je to strašně moc podstatný. A tím jsem se trochu vyčerpal, takže já vám moc děkuju za pozornost. A jestli máte nějaké dotazy, možná pověžím za panem doktorem Suchánkem. <laughs> teď, teď byste v kolegu potřeboval, ne, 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 my se vás tady ještě chvilku necháme jasně, jasně. na otázku, je součástí projektu i právní analýza zejména směrem k vymahatelnosti odpovědnosti za ekologickou újmu a principu polluter pays? Myslím si, že tam jako tyhle ty věci nejsou, že ty právní aspekty řešíme v nějakých dalších, nebo bychom rádi jako posunuli do, do jiných projektů, do jiného řešení, takže toto to, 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 to součástí není. Jo, tohle přepínáte a už vlastně nedokážete. Uh, a myslím si, že je to jedna otázka uh, z jedné, takže víc otázek není. Mm -hmm. Děkujeme za odpověď. I toto je odpověď. Uh, příště možná bude jiná. Děkujeme moc. Díky. To byl uh, ředitel Jiří Valta z České informační agentury životního prostředí. Děkujeme moc.